Přivezli jsme výstavu teďka z Prahy, kde bylo 200 úplně nových exponátů, takže jste vlastně druhé město, zde Bratislava, kde exponáty vystavujeme. Tato výstava má teda, jak už jsme řekli, více jak 200 exponátů, které naprosto dopodrobna a do všech detailů ukazují, jak vypadá lidské tělo. A to nejenom z toho pohledu, aby jsme viděli, kde jsou cévy, kde je srdce, ale i z pohledu toho, aby si člověk uvědomil vlastně, jaké funkce, jaká daná část těla má. Je zde možné vidět nejenom vlastně ten základ, ale je zde možné vidět i, jak působí na tělo civilizační choroby, jak se k tělu chováme, jakým způsobem a jak potom v podstatě to tělo vypadá. A samozřejmě to zajímavé je i způsob, jakým chceme těm lidem ukázat tuhle výstavu. A jeden z těch způsobů je právě ten, že dáváme k dispozici ty mediky. Dáváme k dispozici mediky, kteří vás provedou celou tou výstavou, aby vám vysvětlili vlastně, co, jaký exponát znamená, co na ně můžete vidět. A i vy se mohli zpátky ptát, protože je samozřejmě spoustu lidí, kteří mají různé představy o tom, jak tělo funguje a už vůbec různé představy o tom, jak vypadá. A ti medici vás vlastně uvedou do reality a můžou vám skutečně spoustu věcí vysvětlit. Samozřejmě, ty se udržují, zaprvé jsou neustále v podstatě vraceny na dané místo, to znamená do takových caseů speciálních, kde jsou uchovávány a přepravovány. Jinak samozřejmě o těla je třeba se starat, ale ta plastina se zařídí to, že vlastně kromě oprašování a udržování teploty se ty těla nějakým způsobem už potom neníčí. Na tuhle naší výstavu speciálně jsou ohlasy velmi dobré. Samozřejmě jsou lidé, kteří jdou s obavami na tu výstavu, ale potom většinou chodí ven a jsou naprosto nadšení. Naše výstava to není proto, aby jsme udělali senzaci, pojďte se podívat na mrtvá těla. Je to o tom, že skutečně, pokud se chceme podívat na to, jak naše tělo vypadá, tak tohle je jedinečná možnost. Nebereme to jako umění, bereme to jako způsob, jak zjistit, jak naše tělo funguje, jak vypadá. A ten, kdo skutečně by to chtěl vědět, a myslím, že by to mělo zajímat snad každého člověka, tak tady má jedinečnou možnost. Lidé, kteří to vidí úplně poprvé, můžou reagovat i způsobem wow, protože pro člověka je to samozřejmě něco, co nikdy neviděl. Je dobré pít, brát si sebou vodu a ti lidé, kteří mají úplně takový ten nejslabší žaludek, tak aby samozřejmě vždycky byli připraveni a máme tady mediky, už nemůžete být v lepších rukou než tady, protože je tady spousty mediků, kteří jsou okamžitě připraveni pomoci, ale opravdu případů, kdyby se člověku vyloženě udělalo špatně, je velmi málo.